A raskla nám savice, červený praporek. Tak ubral pruce, vole, to by střelilo. Teď on neubral, to by střelilo před tím ještě. Ale nebyla to chyba savice ani košaře. Ale mašina nějakým záhadným způsobem nám střelila zpátky a utrhla savici. Což je normální, pokud se rychle ubere plyn, tak mašina chytne zpětný ráz.